romantická příroda Českého lesa. V údolí na dohled od Poběžovic leží půvabná obec Mnichov. Její srdce tvoří potok Pivoňka, který pramení pod vrchem Starý Herštejn a protéká Mnichovem. Právě Herštejn je častým cílem turistů, kteří ze zdejší rozhledny vidí obec a její okolí jako na dlani. Přímo na návsi upoutá malebná kaple Nejsvětější Trojice. Poutníci se můžou zastavit také u sochy Jana Nepomuckého. První zmínky o obci jsou už ze 16. století a je podle všeho spjata s nedalekým pivoňským klášterem. Tradičně byla místem výroby proslulého skla, za kterým sem jezdili lidé zblízka i daleka. Po válce ji začali osidlovat lidé z vnitrozemí a život se sem naplno vrátil po revoluci. Mnichov teď žije naplno současností. Je tu restaurace i zastávka autobusové dopravy. Obec má také vlastní vodojem a požární nádrž. Na výlet se z ní můžete vydat k vrchu Čertovka nebo k vrchu Ulesíka, který je součástí Pivoňských hor, jednoho z nejkrásnějších přírodních zákoutí domažlického regionu. Zapomenout ale nemůžeme také na dvě místní části, které k Mnichovu přiléhají: Pivoň i s jeho klášterem a Lesovnou, místem, kde slouží k žití nově opravené byty. Ale také Pivoňka, rodinný penzion v neporušené přírodě. Stejně tak k Mnichovu patří Vranov se svou kaplí svaté Markéty a zaniklá ves Skláře. Mnichov a jeho okolí jsou místem pro klidný život v krásné přírodě Českého lesa, ale také ideálním místem pro celoroční výlety.